Teď. Ahojte lidi, já jsem Hanis a jsem tu s kámošem, který se jmenuje ten Lukin. Lukin. Čaute lidi. Tak a no, my jsme se tak trošku s Lukinem jsme se tak prostě domluvili, že budeme točit nějaké ty videa z nějakých jiných her prostě, ale hlavně, takže já, Hanis, budu točit asi hlavně hry nebo nějaké módy, nebo prostě takové ty hry, nebo ne hry, spíše no nějaké mapy ze hry Minecraft a Lukin bude natáčet asi hry, prostě nějaké jiné hry, třeba Assassina, nebo prostě takové hry, které, no prostě znáte to, nějaké takové ty hry. A já budu natáčet asi Minecraft, takže mě se máte na co těšit, u Lukina určitě taky, tam budou taky hodně failů, že jo? Jako u mě, Určitě. no a proto zakládáme tady tento YouTube, aby jsme mohli nějak to vyzkoušet, jestli to vůbec bude mít nějaký úspěch, jestli vůbec budeme mít nějaké lajky nebo tak. Já bych to chtěl teda zkusit, Lukin. Jo? A já bych chtěl, abyste nehledali, kde to oni začali hrát tu hru, nebo tak. Dnešní díl se totiž bude věnovat tomu takovému úvodu, jakoby představení, co budeme dělat, co vlastně budeme natáčet a tak dále. Vlastně, jo, promiň. Toto video je takové spíše informační hnedka od začátku, abyste věděli, jak se, nebo my vám vlastně řekneme jenom, jak se jmenujeme, protože ty nějaké přezdívky jsou celkem jako na nic. A mně se líbí tady toto, no tak teda budeme mít takový jméno, ale nebudeme vám říkat, kde bydlíme nebo takhle. Ale zkrátka dobře, chceme, abyste o nás věděli, aby jsme se prostě představili, aby jsme řekli, co budeme dělat, co budeme hrát. A potom už to budou prostě hry a informačky. Tak. Chtěl bys ještě něco říct? Ne. Dobře. Takže, no, ještě jednou teda, já Hanis asi budu zaměřovat na hru Minecraft, budu z ní natáčet módy, super style mapy a normální videa, a Lukin zase, no prostě nějaké jiné hry, jo. Takže já budu točit spíš takové ty akční, kde já jsem totiž takový milovník těch her, kde skáčete prostě po těch barácích a tak dále. Což myslím tím Assassina třeba a různé hry. No, takže to bylo asi tady k tomu a no vlastně jo, a ještě kdybyste nevěděli, kdo zrovna točí ten let's play a kdo zrovna ten let's play, tak my si vždycky dáme hru, prostě vždycky do závorky si dáme třeba Hanis, nebo do závorky Lukin, to bude ta hranatá závorka. Takže tak to vlastně poznáte. No. A ten YouTube channel vlastně budeme mít oba na půl, budeme prostě na něho oba dva chodit, budeme si číst všechny komentáře, takže určitě se nám nebojte napsat nějakou kritiku, ale ta kritika by měla aspoň hlavu nebo patu, že jo. Abyste tam abyste nenapsali, že jsme prostě, no chápete to, prostě, že přitom nemáme ani jedno video, takže chceme, abyste vy nám dali trošku šanci, aby jsme taky něco dokázali a tak. No, takže to bude asi ode mě všechno, Lukin, a od tebe? Chtěl bys ještě něco říct teda? Asi ne. No, takže dobře, můžete se těšit na naše let's play. Jestli jste se tady na to video třeba dokoukali, tak nám dejte like a do komentářů napište, co si o tom myslíte, jestli máme pokračovat nebo, no, jestli vlastně máme točit nebo ne. No, já už to pro dnešek ukončím, no, pro tento díl. Takže já se s vámi loučím, mějte se hezky, užívejte si a ahojte. Čau, čau.